Gres, jsi tam. Můžeš otevřít dveře. Zamračila se na hlučný hlas. Byl to obvyklý hlas její tchyně. Přála si trochu více ohledu plnosti. Užívala si své pohodlí, otevřete dveře. Chtěla se vyhnout obtěžování sousedů a tak neochotně otevřela vchodové dveře, vždyť ani nemůžeš mít děti a přesto si myslíš, že je v pořádku jen tak odejít a všechno přehlížet. To je pro tebe jako pro manželku neodpustitelné, její manžel, jeho milenka a tchyně byly schromážděni pohromadě, cože. Vzhledem k nové manželce a vnoučeti, které je na cestě, budeme ten dům brát jako součást případného dělení majetku. Prosím, odejděte, ano, prosím, okamžitě odejděte, to je pravda. S Bohem, ty neplodný. Řekli to bez zaváhání. Neuvědomovali si, čemu špatně rozumějí, jmenuji se Grace. Jsem 43-letá kancelářská pracovnice. Můj manžel Cízar je o rok mladší než já. Chtěli jsme mít přirozeně děti, ale nikdy k tomu nedošlo. Po mnoha diskusích jsme se rozhodli žít jen ve dvou, ničeho nelituji, od svatby bydlíme ve starém, ale pohodlném jednopokojovém bytě. Žijeme sice skromně, ale šetříme peníze na vlastní bydlení. Nedávno jsem v práci přešla do oddělení plánování, v což jsem vždycky doufala, náročná práce v obchodě se vyplatila, hladce jsem povýšil a ve firmě jsem si získal důvěru. Práce je pro mě, bez dětí, mou vášní, můj manžel byl však v jiné situaci, zase si dala výpověď v práci, ano. Proč jste to udělala bez jakékoliv diskuse? Kvůli šoku jsem ztratila řeč, odmítla jsem přeložení a můj šéf se naštval. A kvůli tomu jste se rozhodl dát výpověď. Tak se to stalo. Ale ve skutečnosti jsem na rozpacích. Byl jsem vyhozen neprávem povzdechl jsem si. V tom případě byste měl podat žalobu o odškodnění, ne, nechci z toho dělat vědu, proč ne? Já to chápu. Ve skutečnosti to nebyl nespravedlivý vyhazov. Je to jeho problematický zvyk. Nedokáže si udržet práci. Neže by byl neseriózní ale najednou ho to přestane bavit a dá pověď, každé dva nebo tři roky se změna zaměstnání stala normou a po každé to naruší náš domácí rozpočet a náš životní rytmus. Jako partnerovi je těžké říct, že by měl vydržet i náročná zaměstnání. Nicméně už nám táhne na 40. Časté změny zaměstnání jen zvyšují nevýhody. Jsou chvíle, kdy mám pocit štěstí, že nemáme děti, jen moje podpora by rodině s dětmi nestačila, pokud se mi něco stane, bude nás schopen uživit. Věděla jsem to, ale s postupem času se opětovné zaměstnání nevyvíjí podle očekávání. Načasování je určitě špatné, ale věk a minulá kariéra jsou také faktory, nedokáže skrýt své podráždění nedělá žádné domácí práce a celý den jen sedí doma a vzdychá. Pokud má čas, měl by si alespoň uklidit pokoj, který zaneřádil. Myslím, že mám větší právo být podrážděná, měla jsem chuť si na něco postěžovat. Dům byl malý a nedá se z něj utéct, což mi v takových chvílích dělalo potíže. Snažila jsem se uklidnit. Hádkou bych ničeho nedosáhla, zadržela jsem své stížnosti a sledovala, jak se daří mému manželovi. Práce, kterou nakonec získal, byla smluvní pozice v továrně. Nebylo to to, v co doufal, ale bylo to lepší než být nezaměstnaný. Pojďme se opět krok za krokem posunout vpřed. Můžeme to překonat, pokud budeme spolu, přesně to jsem si myslel, když mi zavolala Tchyně, haló, je to Gres. Tchyně, co se děje? Slyšela jsem, že jsi k cesarovi chladná. Cože? Byla jsem tak překvapená, že jsem vydala zvláštní zvuk. Nevěděla jsem, o čem mluví jste na cesara, který je zraněný z toho, že ho vyhodili, přísná. Počkej, prosím, Tchyně. Tak to vůbec není o čem to pro Boha mluví. Chci se jí zeptat na to též, řekla si mu tvrdě, aby si rychle našel práci, nebo aby se dal do pořádku. Nechápala jsem, jak k tomu došlo, je pravda, že jsem se nepřímo zmínila o věcech typu, že by bylo hezké, kdyby si zbrzy našel práci nebo prosím tě uklidil ten nepořádek. Který si udělal? Nikdy jsem však nemluvil rozkazovacím tónem, to je také jeden z manželových znepokojivých zvyků, který všechno hlásí své matce, jakmile se něco stane. Navíc má tendenci přehánět fakta, problémem je i to, že mu tchyně vždycky hned uvěří, ale jsem zvědavá, kdy už konečně nechá své dítě být. To je nespravedlivé, Caesar by tě nekritizoval, že ne. K tomu není žádný důvod. Proč bys to říkal? Myslíš, že by tě neměl kritizovat? Není to tvoje chyba, že nemůžeš mít děti? Cože? Jsou cenější věci než práce, výčitky čas nevrátí. Proč se považuje za mou chybu, že nemáme děti? Zdá se, že můj manžel mi pohodlně lže. Dohodli jsme se na tom společně, přesto se cítím zrazená, možná si chce zachovat tvář. Ale poštvat proti mně svou matku, aby ze mě udělal padoucha, je dětinské. Jako pár, který je spolu už dlouho, si myslím, že bychom si měli zachovat důvěru, a tak jsem se rozhodla, že si s manželem ten večer promluvím. Prosím, nepřeháněj to před svou matkou. Pokud si na něco stěžuješ, řekni mi to přímo, udělejme to s ohledem na naši budoucnost, ano, můj manžel? Zdá se, že ho to nezajímá, si během rozhovoru začal pohrávat s telefonem. Prosím, poslouchejte. Buď zticha. Volali mi z práce. S tím odešel ze sedačky, diskuse poté nepokračovala a on jen zmizel v ložnici, měl špatnou náladu. Nebo snad unavený z práce v továrně. S tím se nedalo nic dělat. Musela jsem se s ním pokusit promluvit znovu později. Druhý den se však diskusi opět vyhýbal a říkal, že je unavený a ospalý. Následující den se vrátil pozdě v noci domů z uvítacího večírku a rozlučkového večírku v práci. Celý den strávil v posteli s kocovinou. V následujících dnech se kvůli přesčasům a společenským povinnostem vracel domů pozdě, zjevně se problému vyhýbá má v úmyslu ponechat věci nejednoznačné, ale tím nic nevyřeší. Nepodložená obvinění ze strany tchyně jsou bolestná. Protírala jsem si oči a čekala. Až se manžel vrátí, neměli bychom problém stále odkládat. Jednoho pozdního večera se manžel vrátil domů v dobré náladě a broukal si. Vítej zpátky. Už si vzhůru? Jaké překvapení! Co se děje? Stalo se něco? Čekal jsem na tebe, Cesare, cože? Vypadal naštvaně. Proč se tomu vyhýbáš? Jsi hlučný. Chováš se divně. Jsi neodbitný. Jestli ti něco vadí, napiš si to na lísteček, na poznámku. Chceš říct, že spolu nemusíme mluvit přímo? Jo, pořád vysíš na tom starém problému. Opravdu vytrvalý. Jeho slova mě ohromila. Zapomněl snad na náš manželský slib, přikývl, když jsem řekla, že ideální pár si rozumí. Dřív se mi líbila tvoje vážnost, ale teď jsi nepružný a utlačující. Jestli mě nechceš ztratit, musíš změnit svůj přístup. Je tu spousta jiných žen, jak to myslíš. To, co jsem řekl. Máš poměr? Mám pochybnosti o manželově chování v poslední době. Děláte si legraci? Co jsem udělala špatně? Říkám ti, že jsi otravná. Chceš se rozvést, takhle nemluv, můj manžel si cvakl jazykem. Vytáhl z tašky zelený papír a hrubě ho po mně hodil. Byl to vyplněný rozvodový formulář. Proč to máš? Požádal mě, abych ho vyplnila. Kdo to vyplnil? To bys měl uhodnout, ne, nerozumím tomu, je tu nějaká žena, která chce, abych to předložil. Nebyl jsem schopen slova. Požádala mého manžela o sepsání tohoto rozvodového formuláře jeho nevěrná partnerka. Netvař se tak vznešeně, když tomu rozumíš. Beze mě si k ničemu, ruce se mi třásly, když jsem svírala rozvodový formulář. Tep se mi zrychlil. Kolik myslíš, že je hodin? Jdu spát. Měla by se schladit někde jinde. Můj manžel zmizel v ložnici, zírala jsem na jeho jméno napsané na rozvodovém formuláři. Jaké emoce při psaní prožíval? Byl jeho pozdní návrat toho dne způsoben tím, že trávil čas se svou mileneckou partnerkou. Připadala jsem si hloupě, že jsem podporovala jeho novou práci. Hlava se mi točila a točila se mi hlava. Nedokázala jsem na nic myslet. Jak mi navrhl. Rozhodla jsem se schladit si hlavu. Potichu jsem si sebrala všechny své nejnutnější věci a odešla z domu. O měsíc později jsem se od toho dne domů nevrátila. Několikrát jsem se pokoušela kontaktovat manžela, ale bez odezvy v mém pokoji bylo ticho a pohodlí. Pomáhalo mi to uvolnit se a uklidnit. Sluneční světlo pronikající oknem rozjasňovalo pokoj, v němž dosud chyběl nábytek, a dodávalo obývacímu prostoru světlo. Větrání bylo také dobré, když se chladný vzduch dotkl mé tváře. Přirozeně jsem se zhluboka nadechla a vůně dřeva byla uklidňující. V tom se ozvalo, Grace, si tam. Můžeš otevřít dveře. Zamračila jsem se na ten hlučný hlas. Byl to obvyklý hlas mé tchyně, přála jsem si trochu víc ohledu plnosti. Užívala jsem si své pohodlí. Otevřete dveře. Nechtěla jsem obtěžovat sousedy. Neochotně jsem otevřela vchodové dveře. Konečně jsem tě našla. Už je to nějaká doba, řekla tchyně vesele, odstrčila jsem ji, když se snažila vpadnout dovnitř. Počkej, prosím tě. Co se děje? Co se stalo? Co pak to nevidíš? Nechci tě pustit dovnitř. No, ty jsi něco, co? Překvapivě stál můj manžel za matkou, kdo je ta mladá žena vedle něj. Nový dům krásně voní. Líbí se mi. Je krásný. Všichni tři se snažili vstoupit do domu, jako by to byla ta nejpřirozenější věc na světě. Bylo to neuvěřitelně troufalé. Počkejte chvíli, jak jste zjistili, kde bydlím. Proč se na to ptáš? Nejdřív mi odpověz na otázku. Proč si na Césara tak přísný? Cože? Nechat všechno a takhle odejít z domu je pro ženu nepřijatelné, důvodem je navíc to, že se ti Tana nelíbí. Tana. Tak se ta mladá žena jmenuje. Vidím, že ji tchyně schvaluje. Řekla, že jsem odešla z domu, Cítila jsem se nucená odejít, prakticky vystěhovaná, když mi manžel řekl, abych odešla. Můj manžel, stojící blízko té mladé ženy, se na mě provokativně podíval. Je to docela dobrý dům. Počet místností je přiměřený a vkus na interiér také není špatný, odpouštím ti, že si snový dům koupila sama. Cože? Ale není možné, Abychom bydleli spolu. Tvá neplodnost je ve společnosti odsuzována. Promiň, co tím myslíš? Měla bys být vděčná za čas, který jsme spolu strávili, cože? Byla jsem zmatená a nedokázala pochopit, co se mi snaží říct, zaklonila jsem hlavu a zmateně se rozhlížela, César, Tana vypadá unaveně a chce si sednout. To je pravda. Promiň, Tano. Grace, poskytni taně místo k sezení uvnitř domu. Cože? Ne. Co? Ty si to nevěděla? Ta načekácí zarovodítě. Těhotná. O tom jsem neslyšel, přesto mé srdce ku podivu zůstalo klidné. Zajímalo by mě proč. Bylo to proto, že sled šokujících událostí otupil můj smysl pro realitu nebo mé emoce ochrnuli? Těhotné ženy by se měly respektovat, víte, pro někoho, kdo je neplodný, to může být těžké pochopit. Je to tak? Co pak si to ještě neuvědomil? Rozhodli jsme se, že místo tebe přijmeme za rodinu Tanu, Grace. Chceme, aby se v rámci majetkového vyrovnání vzdala tohoto domu a odešla, jo. Rychle vypadni ano, Muselo to pro tebe být těžké, být neplodná. Řekli to bez váhání. Neuvědomili si své vlastní nedorozumění: Nemůžu tenhle dům dát v rámci nějakého dělení majetku, zvlášť když je to můj vlastní dům, ze kterého mě žádáte, abych odešla. Cože? Navíc už jsme rozvedení, ne. Cože? Můj manžel a tchyně byli v šoku, bylo to opravdu tak překvapivé. Už jsem mu předložila rozvodové papíry, které vyplnil Gris, o čem to mluvíš. Měli jsme spolu začít nový život. Nic takového nemám v úmyslu. Tchyně spanikařila a manžel se rozuřil. Proč si něco takového řekla? Ten hledům jsem koupila za vlastní peníze, cože? Jejich nedůvěra byla ohromující. Zdálo se, že si nepřečetl ani jeden můj e-mail. Opravdu nic nevíte, tu noc, kdy mi manžel předal rozvodové papíry, sedny vytrvalosti, které jsem protrpěla, v mžiku uvolnili a zahalili mě radostí. Mé srdce se naplnilo natolik, že jsem nedokázala myslet na nic jiného. Mohla jsem teď žít svobodně. V tu chvíli se mi hlava zatočila vzrušením, s napětím jsem podepsala rozvodové papíry a druhý den brzy ráno je odevzdala u soudu. Naše společné úspory jsem rozdělila na polovinu a převedla je na manželův účet, vzhledem k našim předchozím příjmům byly úspory téměř výhradně moje. Ale chtěla jsem se vyhnout jakémukoliv konfliktu. A pak jsem ho informovala e-mailem. Od Odteď budeme další záležitosti řešit prostřednictvím právníků za rozdělené úspory a nedávnou prémií jsem si pořídila nový dům a zbytek pokryla úvěrem. Půjčku už nedostanete. O čem to mluvíte jako žena v domácnosti? Překvapila mě manželova blahoskloná poznámka. Při všech těch změnách zaměstnání bys také těžko získala půjčku. Cože? Ty nerozumíš našim financím. Můj plat je víc než dvojnásobný než tvůj. Možná se ho dotkla jeho pícha, manželova tvář zrudla a zachvěl se, Tana vypadala zaskočeně. Cesare, myslela jsem, že budu bydlet v novém domě, vykřikla. Uklidni se, Tano. Můj manžel ví, že můj bývalý manžel byl v nepořádku. Já jsem byla ta, která podporovala finance naší domácnosti. Je neuvěřitelné, že by nová manželka a tchyně nakonec bydleli spolu. Gres, řekla moje bývalá tchyně plná zloby. To je nepřijatelné. Je to jako podvod. Tak kdo první napsal rozvodové papíry, to ona, ta nová manželka, co tu stojí, na to tlačila, myslela si, že tě bude v budoucnu podporovat, je dobře, že se ti narodí vnouče. Ne, já si ten dům vezmu. Řekla agresivně moje bývalá tchyně a těžce oddechovala. Jak arrogantní. To není možné. Pro tebe je to škoda. Grace, užívat tento velký dům sama, že vlastně tu mám v plánu v budoucnu bydlet s rodiči, co to říkáš. I když si jen snacha. Ne, už nejsem tvoje snacha. Už s tebou nemám nic společného. Možná mám nové známosti, ale o tom jsem se jim nezmínila, co budeme dělat. Myslela jsem, že budu žít v tomto domě. Moje bývalá tchyně řekla zklamaně. Co se stalo s bytem, ve kterém si bydlela, zeptala jsem se. Tu starou nemovitost jsme prodali. Prodali jste ho, ano, když jsem viděla. Že stěhujete spotřebiče do tohoto nového domu, okamžitě jsem kontaktovala Cesara a rozhodli jsme se, že budeme bydlet tady, takže taková byla situace. Jediné místo, které mi zbylo, je malý starý jednopokojový byt, ve kterém jsem bydlela. Necítila jsem k ním žádné sympatie, na rozdíl od silné, svéhlavé kariéristky, jako si ty, Grace, jsem doufal ve stabilní důchod s novou vyhovující ženou, vnoučaty a novým domem. Byla zklamaná. Proč by říkala takové věci, neměla jsem jinou možnost než tvrdě pracovat, protože můj manžel byl nespolehlivý, ach, jsem zklamaná. Ale vrátím se a řeknu tatínkovi všechno, co ta nařekla vzdorovitě, bez ostychu, počkej. To je... Jestli se táta rozlobí, bude to průšvih. Raději převezmi zodpovědnost. Prosím, Tano, nedělej to. Důvod, proč můj manžel oplodnil tu mladou ženu, byl ten, že to byla firemní úřednice, která se osmělila na firemním alkoholovém večírku a rychle se s ním zapletla. Nebyla to jen zaměstnankyně, ukázalo se, že je to dcera ředitele továrny. Pocházela z okázalého středoškolského prostředí a s muži neměla žádné předchozí zkušenosti. Můj manžel byl její první a ona nevěděla, že je ženatý, když se později dozvěděla, že je ženatý, uvěřila klasické větě, že s mou ženou je konec. Brzy se rozvedu a připravila rozvodové papíry, které mu měla předat. Potenciálně by mohla být velmi pozornou a dobrou manželkou, jí hodně štěstí, takže tím to bylo vyřešeno. Zbytek nechám na vás, počkejte chvíli. Pocítila jsem strach, když se můj manžel pokusil nechat otevřené vstupní dveře. Grace, ty k matkám nic necítíš. Co si myslíš o životě, který se má narodit Grace, jestli nemůžeš zaplatit rozdělení majetku, Dej ten hledům jako dar k narození dítěte. Tváří v tvář svému zoufalému bývalému manželovi a bývalé tchyni jsem se sedečně usmála a řekla, gratuluji, s Bohem. Chladně jsem zavřela dveře a zamkla. Měla jsem v plánu nechat to na právníkovi, ale věci nešly tak hladce. Vzhledem k jejich troufalosti, z níž se dožadovali cizího domu. Nebylo pravděpodobné, že by ustoupili snadno, kdykoliv můj bývalý manžel poslal rozhořčené e-maily, odpověděla jsem, ať se prosím obrátí na mého právníka, a vše ostatní jsem ignorovala. Problémem však byla moje bývalá tchyně. Když nechávala na záznamníku dlouhé vzkazy, bylo to opravdu vyčerpávající kvůli tobě, Grace, teď nemám žádný dům. Najdi mi alespoň jiný byt. Tenhle dům je příliš malý a stísněný, když jsem se snažila přimět novou ženu, aby se starala o domácnost, řekla mi, ať si to udělám sama. Co mám teď dělat? Často mám chuť tyhle hlasové zprávy hned smazat, ale mohly by být užitečné, a tak jsem se rozhodl je uložit. Požadavky se mohou zvýšit. Konec konců jsou to dost dotěrní lidé, jednoho dne se u mě doma nečekaně objevila návštěva, zazvonila jsem u dveří bez předchozí domluvy a myslela si, že by to mohl být můj bývalý manžel Cízar nebo jeho matka. Když jsem otevřela dveře, svírala jsem v ruce telefon a přemýšlela, zda zavolat policii, přede mnou však stál muž s pronikavýma očima a přísnou tváří. Napěla jsem se. Měla jsem pocit, že jsem ho už někde viděla, ale tak hrozivého muže jsem nemohla znát. Možná to dokonce byl podvodník maskovaný za podobní prodej, kdo je to? Jsem Smith, ředitel továrny. Když jsem to slyšel, náhle jsem si vzpomněl. Je to Tanin otec, ředitel továrny. Vzpomněl jsem si, že se snažila tuto záležitost s otcem probrat, za panem Smithem se objevili Cízar a tana a oba se usmívali. Zdálo se, že si přivedli mocného spojence, prosím, tati, řekni jí to. Tcháné, prosím, dej jí lekci. Tvář pana Smite byla poznamenána zamračeným výrazem, Arty měl zlostně ohrnuté dolů. Přemýšlel jsem, jak naložit s případnými požadavky na odškodnění nebo podporu v těhotenství, rozhodla jsem se zavolat policii a dívala se na telefon, když v tu chvíli i tentokrát ano. Co je to? řekl pan Smith velmi hlasitě. Je mi to opravdu líto. Po těchto slovech chytil ředitel továrny, pan Smith mého bývalého manžela Cesara a Tanu za hlavu a násilím se jí řádně omluvil, cože. To bolí. Zlomí se mi vás. Tati, co to děláš? O tomhle jsme nemluvili. Udiveně jsem tu scénu sledovala. Co se to děje, nechápej mě špatně. Přivedl jsem tě sem, abych se jí omluvil. Cože? Je mi to opravdu líto. Slyšela jsem, že moje dcera vám ukradla manžela a pak si dokonce vyžádala váš dům. Ano, to je pravda. Cízar a Tana se začali tvářit nespokojeně, tati, ty si o tom věděl. Ano. Všechny ty řeči o tom, že tě podvedli nebo ti sebrali dům, byly lži, že? Kde jsi to slyšel? Tvoje matka mi všechno řekla. Pan Smith, viditelně rozlobený, zatnul zuby, podle jeho slov na něj bývalá tchyně tlačila a říkala, teď, když si vaše dcera vzala mého syna, bychom spolu měli vycházet jako příbuzní, a to v různých ohledech. Můžeš nám vyhovět tím, že nám koupíš byt, samozřejmě můžete kdykoliv přijít na návštěvu. Pan Smith to samozřejmě rázně odmítl. Byl jsem ohromen takovou drzostí, osoba, která to řekla, byla moje bývalá tchyně, která si vždycky vymýšlela příhodné historky, jsem z vás a vaší matky zklamaná. Jak je to možné? Vždyť a miluji jen svou ženu. Přestaň s těmi nesmysly. Nech toho, tati. Děsíš mě. Jsi stejný, cože, to, že jsi moje jediná drahá dcera, neznamená, že by se směla chovat rozmazleně. Obě jste v továrně k ničemu. Je tam velmi náročné pracoviště. Než se vrátíš, jdi tam získat nějaké zkušenosti, cože? Pan Smith to řekl mému bývalému manželovi a táně a pak se obrátil ke mně. Stačí to jako omluva, ano. Ale proč to děláte? Zůstaňme v kontaktu, byla jsem naprosto zmatená z toho, co se děje. Zírala jsem mu do tváře a pak mi to došlo. Ano, bylo to už dávno. Byl vedoucím administrativního oddělení jedné společnosti, se kterou jsem spolupracoval, když jsem pracoval v obchodě. Opravdu se omlouvám, že jsem vás nepoznal. Kvůli fúzi podniků nyní řídím nově postavenou továrnu. Je pochopitelné, že jste mě nepoznal. Chápu. Nemohl jsem tomu uvěřit když jsem se poprvé dozvěděl, že váš manžel pracuje v naší továrně. Pan Smith vypadal ostaraně. Když odvrátil pohled, způsobuje můj bývalý manžel nějaké problémy. Má špatný přístup k práci, neučí se své povinnosti a bez dovolení si bere volno. Vybavil se mi obraz mého bývalého manžela, který nebere svou práci vážně. Nebylo to však nic překvapivého. Když už jsem nebyla jeho ženou, nemohla jsem udělat nic jiného, než nabídnout v odpověď pokřivený úsměv. Plánujeme ho přeškolit od základů. Už se sem nebude vracet. Můj bývalý manžel se stáhl a Tana se zatvářila uraženě. Vždycky si byl dobrý v zaučování nových zaměstnanců, že? Ano, velmi přísně a důkladně. Budu ho podporovat z povzdálí, i přes vliv ředitele továrny vypadá náprava mého bývalého manžela pochybně. Nakonec musí začít znovu a vynaložit úsilí sám, zejména kvůli nevinnému dítěti, které je na cestě. Lituji jedné věci, že jsem neobjasnila mylnou představu, že problémy s neplodností byly mou vinou. Kdysi dávno jsme spolu navštívili nemocnici, abychom vyšetřili příčinu naší neplodnosti, u mě nebyl zjištěn žádný problém, ale u mého manžela byl diagnostikován problém se spermatem. I když bylo řečeno, že přirozené početí bude obtížné, nebylo nemožné, skutečnost, že Tana otěhotněla z jediného setkání s mým bývalým manželem, by se dala považovat za zázrak. Nebo to možná byl jen osud. Nebo možná vůbec nebyl otcem. Nevím a už mi na tom nezáleží. Při jedné z obchodních aktualizací jsem také dostala další zprávu od ředitele továrny. Nakonec v tom starém, stísněném jednopokojovém bytě nějakou dobu bydleli manželé a moje bývalá tchyně. Ředitel továrny jim řekl, aby se pokusili vystačit si sami, což bylo podmínkou, aby s ním mohli v budoucnu žít společně, přestože se zavázali že budou šetřit na dítě a vážně se věnovat své práci, Tana se s novým životním stylem rychle nedokázala vyrovnat. Bylo to přesně tak, jak jsem předpokládala, manžel si to možná neuvědomuje, protože jsem byla zvyklá zpravovat naše finance. Ale žít jen z jeho příjmu je nesmírně obtížné a možná i nemožné, pokud budou všichni tři žít volně a nebudou šetřit, Peníze rozdělené při našem rozvodu rychle dojdou. Tana se po porodu vrátila do domu svých rodičů a už se nikdy nevrátila. Mezitím se bývalému manželovi přestalo líbit v práci a dal výpověď. Moje bývalá tchyně se v panice dožadovala vrácení dcery a vnuka, což vedlo k tomu, že navštívila dům ředitele továrny a následně způsobila výtržnost, která vyústila v zavolání policie opravdu ostudné, každý je příliš sobecký. Nicméně už se mě to netýká, takže jsem se zdržel dotazů na další novinky. Přeji panu Smithovi vše nejlepší, můj nový domov je velmi pohodlný. Být sám může být osamělé. A někdy si dělám starosti, co bych dělala, kdybych onemocněla. Ale přítomnost mého manžela nikdy nic nezlepšila, život o samotě se nijak neliší od toho, co jsem dělala celou dobu. Vždycky jsem věřila, že manželé by se měli navzájem podporovat, ale ve skutečnosti se manžel spoléhal jenom na mě, nepřítomnost někoho, kdo nikdy nebyl skutečně potřebný, nespůsobila žádné nepříjemnosti, uplynulo sedm let a moji rodiče, které jsem si přivezla z rodného města. Nyní žijí se mnou v mém dobře zabydleném domě. Kromě toho s námi žije i bývalý kolega z dob mého působení v obchodním oddělení, kdysi byl mým nejlepším konkurentem, který trvale vynikal ve výkonnosti. Poté, co jsem přešel do oddělení plánování, konkurence ubylo a zdá se, že mu naše občasná setkání chyběla. Cítil jsem to stejně, když věděl o mém rozvodu, Okamžitě mi navrhl vztah a nyní se stal manželem, kterému mohu plně důvěřovat. Po dlouhé době společné práce spolu můžeme bez zábran mluvit o čemkoliv, je to ideální partner. Těším se na další pokračování našeho společného života.